Krásný dobrý večer, přátelé. Je tady neděle, 21. hodina a to znamená stream s hostem. A naším hostem je dnes herec Zdeněk Godla. Dobrý večer, pane Godlo. Dobrý večer. Herec. Jak se vám to poslouchá? Jako, herec Zdeněk. Tak zní to dobře, ale herec nejsem, no. Jak to? A co jste? A tak jsem, nemám tu školu na to, takže famu nebo dámu, tady ty věci to nemám, ale... A víte, kolik slavných herců nemá školu na to? A jo, tak ale já se necítím být jako herec, no tak... No a tak... Protože já, když zrovna netočím, tak jdu do práce, tak jsem v práci, že jo. Vy ještě pořád jako pracujete? No samozřejmě, já jsem prakticky nohama na zemi, protože nikdy nevíte, kdy tady to skončí, jo, to natáčení nebo tohleto, nebo nebudou nabídky a co potom, jako co budu dělat, takže... si musím držet nějakou práci. Protože když se dívám na ČSFD, třeba tu českou filmovou databázi, tak tam už máte tolik položek, tolik natočených věcí, že už bych si na první dobrou myslel, že vás to uživí. Jako jo, to mě uživí tohleto, že jo, to herectví, ale to nebude na pořád, že jo. Tak. Nevím, jako nevím, nevím to s jistotou, ale myslím si to, že to nebude na pořád. Takže musím být připravený na to, že prakticky nemůžu si odvyknout od práce, že jo. No a co oni na to v práci říkají? Protože vy na to natáčení vypadnete třeba na měsíc taky někdy, ne? No, to je pravda, no. No tak kluci, co mě znají u nás v Chomutově, tak mě v tom podporujou, že jo. Takže jsou hrdí na mě, moje rodina to samý. Takže jako... A co děláte za práci? Stavební činnosti takový, no. Já mi třeba... rekonstrukce bytů nebo koupelny, jádra. Jo, tak to se dá jako naplánovat, ne? No, samozřejmě. No, už jsem se taky díval, že jste odmítnul nějakou roli. Ano. A to jako proč? No, protože ta role přišla hned po tom Mostě. A když jsem to četl, tak jsem dostal docela strach, no, protože jsem si říkal, teď jsem dotočil komedii, jo, i mě bavila ta komedie. A říkám, a jít zase do tohohle, že tam by nějaký pasák a tohle to zase to... Říkám, do toho nejdu, to bylo hodně drsný, no. Prostě se vám nelíbí ta rola. Ano, tam nelíbí to tak. Takže už si vybíráte vlastně. Jo, tak pokud to jde, tak to je super. No. Pojďme hned na úvod říct, že vy máte teď venku úplně nový film režiséra Magnuska. Ano. Bastardi 4, pomlčka reparát, tak jsem to... Ano. Tak už jste ho viděl v kině, jakože... No už jsem měl tu čest ho vidět 8krát, protože my jezdíme do těch kin a jako delegace a jako, že uvedeme ten film a po filmu uděláme třeba debatu, diskuzi o tom, jak se to lidem líbilo a tady to, lidi se ptají, necháme, aby se ptali na cokoliv, takže jsem to viděl už 8krát. No, tak. No a jak jste sám se sebou spokojený, protože vím, že skoro každý, i herci to tak mají, když se pak vidí sami sebe na plátně, si říkají, pane bože, jak jsem mohl takhle, tak jak vy to snažíte? Já to mám zase tak, že když se na to podívám, tak pak třeba hledám nějaké ty chybičky ve mně, jako ne v těch dalších lidech, ale přímo třeba v mojich jako nějakých scénách, a tak si říkám, tady jsem to mohl dát líp, nebo tady jsem to mohl udělat jinak, nebo tady jsem mohl říct tohle. No, takže jenom sedím a takhle si to mluvám po sebe, jo, ale jinak jako jsem byl spokojený. No, no a když to skončí a vy tam debatujete s těma lidma, tak se vás ptají nejčastěji na co? A ty lidi, no. No právě, že se ptají na to, jak jsem se dostal k tomu. A to vy už nemáte rád, protože to už jste vysvětloval všude tisíckrát. Tak, strašně moc krát. Milion rozhovorů a všude v televizi to říkám a prostě... A pořád se lidi na to ptají dokola, takže docela mě mrzí, že to nevědějí, jo, že jsem to říkal už několikrát. No a teď mi řekněte, ty Bastardi, ten film už byl už několik dílů nebo pokračování a nebyla to jako žádná řachanda, bylo to jako tvrdárna, rvačky, vraždy dokonce, mafiáni, zatímco teď ten poslední díl Bastardů má být, a je podotýkám, já jsem to neviděl, má být komedie. Tak je to sranda, je to řachanda? No, neříkám, že by to je řachanda, ale jako sranda to je, protože já jsem se snažil, aby to bylo komický hodně.
jsem to říkal Tomášovi, že bych byl rád, kdyby to šlo, bylo víc komedie. A tak se i stalo. Takže dal mi prostor Tomáš k tomu, aby jsem tam poušel nějaký ty hlášky svoje. Tak co se tam hodilo, tak jsem tam řekl. A myslím si, že když jsem koukal na lidi, když jsem je sledoval v kinech, tak už to bylo takový, jako že jsem si říkal, no tak se jim to líbí, smějou se, tak to je super. Všude, kde jsem byl se scénou já, tak se začali lidi smát, takže jsem byl spokojený. Co je nejhorší, pane Gorlo, na té herecké profesi, na tom otáčení? Já mám zkušenosti velmi jako maličký proti vám, ale mě strašným způsobem rozčiloval to čekání. Ano, to mě taky u filmu se pořád čeká. Ano, to mě taky, ty čekačky jsou nejhorší, no, protože kolikrát jste unavený, tohle, tak si jdete lehnout, usnete a pak vás bude, jdeš na obraz a jste úplně z toho vyjevený a jste mimo, že jo. Takže to čekání mi jako moc nešlo, protože tam nemáte co dělat na tom čekání. Buď si jdete dát kafe, tam si jdete dát, já nevím, svačinu, tohle. A furt chodíte dokola a furt dokola. A zase čekáte, je to strašně dlouhý a zase si jdete dát kafe. A je to takový strašný, no, nudný, hodně nudný to je. A když to máte třeba už scénu, máte nacvičenou, umíte texty, všechno, tak je to takový hodně... No a teď mi ještě řekněte s těma Bastardi 4, ten nový film pana Tomáše Magnuska s váma, teda v hlavní roli. Ano. Tak ono, s tím jsou prý nějaký problémy. Viděl jsem video, kde hovoříte vy, že někde v kině nechtějí, vy říkáte, použiju váš termín černý lidi, tak co se děje? No, byl jsem naštvaný, protože když jsem slyšel, že prostě na to nechtějí vzít v některých kinech, tak mě to docela nasalo, říkal jsem si, tyba, tak my se tady snažíme lidi rozesmát, a aby přišli na jiné myšlenky, protože tady ta invaze, tady to, ta inflace, tohleto, říkám, tak přijdou na jiné myšlenky, budou se smát, měl jsem rád, že to jde do kin, tohleto, po tak dlouhé době, že jo. A teď slyšíte, že to nechtějí v tomhle kinech, že tam hrajou cigáni. Tak jsem se trošku jakoby naštval. Ten důvod, jako myslíte, že to je tak, že tam hrajou cigáni? No takhle jsem to slyšel, no takhle mi to bylo řečeno, že to je ten důvod. No a pak jsem slyšel zase, že tam napsali někam, že pouštějí dokonce, srovnali to s Avatarem, že Avatar má jinou barvu a my to, že nejsou rasisti a tohleto. A říkám, tak se přebarvíme na modro, no. A snad to vezmou. No a to je nějaký jedno konkrétní kino, který nechtělo, nebo je to nějaká... Já si teď nejsem jistý, jestli je to Cinestar, nebo... Jestli si nejste jistý, tak to neříkejte. No nejsem prostě nějaká síťky, jo? Ano, nějaká síťky. Jedna z těch sítí. Ano, ano. No a tím videem, co jste natočil, jste to nějak prolomil, ne? No já doufám, že jo. Protože pak jsem slyšel, že... To začali jako brát ten film a že to je v kinech, takže. Na kolik lidí už to vidělo? No, já si myslím, že něco okolo 12 tisíc už to vidělo. No, porovnat, jestli to je dobrý, no je to dobrý, ne? Tak no, zatím jo, když je to teď, já nevím, 2 dny nebo 3 dny je to venku, tak si myslím, že jo. No a další výtka, kterou ten pan režisér Magnusek často schytává, že Bastardi, ty předchozí díly, že to mnozí třeba ti kritici, odborníci vnímali jako rasistický film. Tak co vy na tohle ten problém? No já jsem to už psal dokonce na Facebooku pro jednoho kamaráda, který pracuje v Romě, protože oni mi taky několikrát řekli, že rasista tady to, nebo tam z té strany to nějak zaznělo a jsem jim řekl, že jsem, když jsme točili Bastardi, tak jsme byli ubytovaní na ty Viktorce, co měl Tomáš tam v Náchodě, ten hotel. A tam je jeho manželka a je Romka, že jo. A má s Romkou 2 děti, tak jsem si říkal, asi těžko nějaký rasista si bude dělat děti s Romkou, ne. Tak říkám to, jsem úplně vyloučil, řekl jsem, že Tomáš není žádný rasista, pracuje s náma, s Romama. Jako režisér, ale... Ano. Ale i jako člověk, ne jenom jako režisér, ale jako i člověk. Má spoustu přátel, kamarádů, je dokonce v rodině, jo, takže si myslím, že rasista není. A jsem si jistý, že není rasista. Jo, třeba, já nevím, já jsem ty předchozí filmy s ním, ty Bastardy, nějak neviděl nebo tohleto, ale slyšel jsem jako, že hodně je to samá vražda. Oni všichni nadávají na Tomáše, že má rád násilí asi, že pořád tam dává to násilí a znásilňování a tohleto.
a že tam hrajou Romáci a že prostě se nechají ovlivnit tím, že děti tam učil, aby mluvili prostě vulgárně a tady to, a že ty děti pak někde vypovídali, že to je donutil Tomáš a tohle. To nevím, to, o tomhle já nikdy jsem nevěděl, jo, protože já jsem s tím točil teď poprvé a ty předchozí bastardi jsem neviděl. Ale každý mi říká, že prostě, no jsou dvě strany, někomu se to líbí a někomu ne, prostě je to tak. No. Stalo se vám někdy, že jste vy jako Rom to schytal od samotných Romů, že třeba v tom seriálu Most nebo někde, že vám řekli, ty děláš z nás Romů blbce? No, bylo řečeno, že jsem se zaprodal, jo, jako z naší strany, ale pak to časem asi pochopili a teď jsou na mě hrdí. A dokonce mi píšou nebo mi volají, že třeba pořádají nějaký romský festival nebo tohle, jestli bych to nešel moderovat nebo tohle. Takže vím, že si mě vážejí, většina z Romů, z naší komunity, se mě vážejí. Jako, když jste byl děcko, dítě, v romské rodině, tak projevovalo se to nějak jako, že jste měl ty, jste se rád předváděl, zpíval nebo něco? No, to mi říká vždycky každý z rodiny, no, moje tety, dokonce moje matka, už tatínek mi to říkal, že jako malý jsem vždycky říkal, že budu herec a tohle, to, protože já jsem byl takový komik rodiny, no a taky to tak je, no. Takže se vám toto vyplnilo? Fakt mi to vyplnilo. Ještě pojďme jako kousnout do kyselého jablka a pojďte nám povyprávět o tom temnějším vašem období, protože vy jste byl ve výkonu trestu za loupežní přepadení. Ano. A byl jste tam po právu? No samozřejmě jsem tam byl po právu, protože jsem byl spolupachatel, že jo. Aniž bych o tom věděl, ale byl jsem spolupachatel. A co se stalo? No, o tom bych asi nerad mluvil. Ale no bylo to strašný, jako no, nevím. Já prakticky já jsem to vypovědal už na tom soudě tam, že prostě jsem vůbec nevěděl, co se stalo. Vím, že jsem se probudil v autě, že jsem obořal, to bylo celý, jo. A byli jsme, pak nás zastavili policajti a dali nás na CPZky, že jo, a to bylo celý. A tam už jsme se domluvali, jsme říkali, že ať to bude na sebe a tohleto, že jsem blízko mladistvího věku, že mě pustí domů a tohle. A že ten kolega, že je recidivista, že už za to seděl, že ho nedávno za to pustil, tak jsem to bral všechno na sebe. Ještě s mojím bratránkem, ten byl mladiství dokonce, mu bylo 17, mě bylo 18, no. Takže takhle nějak, no, ale pak se to, pak soud na tom základě, že jsme to brali na sebe, přiznali jsme se samozřejmě tady to, že jo, jsme to brali na sebe a pak oni se přiznali, tak na tom základě rozdal prostě takovýhle tresty, no. Jaká je to, pane Godlo, zkušenost, když si člověk projde kriminálem? No zkušenost je to tak, mě to dalo tu zkušenost, protože to, co mi říkal vždycky můj táta nebo Štík, že prostě parta, kamarádi, to ty kamarádi, co mám já, že mě jednou dostanou do kriminálu, já jsem se tomu smál, nevěřil jsem tomu. Ale tak je to, protože když jednou neposlechnete rodiče a myslíte si, že jste chytřejší, že víte víc než vaše rodiče, tak takhle skončíte. A mě to poučilo tak, že jsem si říkal, za tu dobu, dostal jsem 5,5 roku trestu, takže za tu dobu jsem měl čas jakoby přemýšlet nad sebou. A říkal jsem si, mám to zapotřebí, tebado, jestli jsem tady, teď jsem tady a vylít zven a zase je tady těch kolik a zase se vracet. Chci se sem vrátit, furt jsem si dával tuhle otázku, chci takhle skončit. Co teď udělám, co teď venku, jak vylezu ven, rodina mě možná nechce, protože mi přestali psát, že jo, nikdo mi nepsal tohleto, tak jsem si říkal, jsem odepsaný člověk. A co se stalo, že vám přestali psát? No, táta byl chvíli jako naštvaný na mě, že jo, takže asi rok prostě žádný dopis, nic. A pak po tom roce už, jako, pak už se mi ozvali, že jo, ale nechali mě dusit jako rok, že jo. Takže jsem byl hodně smutný a potřeboval jsem prostě někoho na té dlouhé chodbě a koukáte, když tam vleze vychovatel a čte poštu a čte jména a vaše jméno nepřečte, tak tam zalezete do té cely a brečíte. Takže... No, ono se říká, to mě dáte za pravdu, pane Godlo, že všechno zlí k něčemu dobrý. To, k čemu je dobrý kriminál, že tím člověk projde, jestliže to je pravda tady to? No, já si myslím, že to moc pravda není, jakože, že tam vás poučejí, že vás převychovají. To není pravda, to je všechno ve vás. Já tam měl kamarády, kteří se tam za můj trest vrátili 3x.
Jo, takže vím, že to jako neplatí tohleto, že, nějak, že vás tam převychovají. To není, když jste šlo sedět za komunistu, to možná bylo jiný, jo? Bylo to tvrdší než teď. Ale teď je to hotel, když to tak vezmete. Jo? No za mě ještě nebylo tady to, že tam pašovali telefony a tady ty věci. Jo? Ale bylo tam, že tam byly drogy, byl tam chlás. Měl jsem tam toho víc než venku. Všechno bylo dostupné. Jo? Takže jste si říkal, takže venku jsem to neměl a tady to mám. Takže zase můžete vybrat. Buď půjdete s partou, kde jsou feťáci, když budete s partou, co chlastají, a půjdete s partou, co tam perou, nebo tohleto. A nebo budete prostě normální člověk. Já jsem spíš takový ten bavič, no, takže lidi, když mi potkali třeba na chodbě nebo na, ve frontě na síně, tak se smáli, že jo. Takže to bylo pro mě plus a hlavně jsem byl s Chomutovskýma, že jo, hodně. Takže jsme byli celý oddíl Chomutov, chodili jsme do práce na koleje, do civilu, takže měli jsme civilní jídlo. Tak tu práci jsme si drželi ne kvůli tomu, že si tam vyděláme, ale kvůli tomu, že tam máme civilní jídlo, že jo. Že se najíme, jako by... Bylo to super, no. Řekněte mi, já jsem trošku prošel kriminály, zejména Valdice, Mírov, Rýnovice a Bory. A když člověk prochází tím vězením, tak možná je to pocit, já nevím, ale nejvíc tam vidí Romů. Čím to je jako? Mockrát jsem si tu otázku kladl. No já jsem si ji taky kladl, když jsem byl ve vězení, že jo. Protože my jsme byli celý oddíl Romáci, že jo. Takže jsem si říkal, ty kráso, jsme tady všechny cigáni zavřený, jsem si říkal, ne. Jsem byl ještě mladší, jsem tak moc jako nepřemýšlel, jakože důvod nebo proč tady to, že jo. Ale když jsme si třeba na kulturku a tam byl třeba nějaký film dojemný, tak jste viděli třeba někoho, kdo třeba věděli jste, že on venku zabil někoho, tak tam brečel na dojáku, že jo, jsem si říkal, ty krásu, venku si zabil a tady brečíš na dojemný filmem, ty bar. Tak jsem bylo jako směšný, no, ale no počkejte, a jak si to teda vysvětlujete, ten okamžik, že? Že tam jsou většina Romáků? No, nevím si většina, abychom zase to... A vy ještě říkáte, kdo Romáků, co to je jako Romáků? Jako Romu, ne? No, to si teď mají říkat takhle. No. Romáků. Já jsem cigán, ale jo, takže... Vy jste cigán, ale jo. Ostatní jsou Romové. Jo. No tak na to cigán jsou lidi hákliví, jako pozor. No záleží, jak to vyslovíte, že jo. Jo, já mám rád to třeba to cigán, jo, prostě u nás je taky na Slovensku se řekne cigán. Záleží. Jsme byli cigáni. Počkejte, záleží, jak to vysloví? No jasně, no, jakým tónem to vyslovíte, že jo. Tak, no, proč to je tak, já nevím. Tak jak to mám vyslovit, abych vás naštval, nebo abych vás naštval? Abyste mě naštval? No, no. Tak asi tím, že řeknete cikán, nebo cikán, nebo já nevím, jak. Cigán. Cigán je lepší, to je super. Tak teď je to v pořádku, to. Je to v pořádku. Ale když řeknu, že vy jste takový obyčejný cikán. No to je jakoby ta spisovnější čeština, že jo, ale oni tam je, oni říkají, že tam je, ten v tom tóně je prostě, je to, že bylo nacisti nás tak nazývali, nebo to já nevím. Jo, takže, no, já tu historii moc neznám, ani to neštuduju nijak, jo, ale to třeba mají pravdu, já nevím, jo, ale. Ještě mi řekněte, hrajete nějaký nástroj hudební? Ne. A to je taky divný, ne? Je, no. Protože mám pocit, že ti, jak vy říkáte, Romáci. No, moje rodina, to jsou všechno hudebníci, ale já ne. Můj táta taky ne, no, hrál na kytaru táta, ale moc ne, jako že by nějak hrál. No a slyšíte, jako ten hudební sluch? Jo, sluch mám. Když někdo zpívá falešně, jak to poznáte? Poznám. Ve vteřině, jo? No. Protože... Někdy zpívám, někdy si zaspívám s rodinou, že jo. Že bratránek má svoji kapelu, tak někdy zpívám s ním. Takže a zpíváte máme... romsky, cikánsky? Romsky, no, samozřejmě. No. Tak já jsem tady v XTV měl před pár lety na rozhovoru Věru Bílou, jo. Romskou zpěvačku, tak jsme se trošku konfrontovali s tím, co umíme cikánsky. A těch pár slov, který umím, tak ona mě to vlastně rozcupovala tam. Jo. Já vím, že... Duj, dešuduj, že duj jsou dvě. Ano. Dešuduj je 12. Ano. Ale co už mě teda nesežrala v uvozovkách, že zdrobnělina od dvojky, jako dvojčička, ano. Se řekne dešengi. Oho. Tak, takže... To jsem taky nikdy neslyšel. Ne, počkejte, desítečka je dešengi.
Dešengeri. Jak řeknete, když si vezmete pivo, desítku, a v Rosině chcete říct, to je ale pěkná desítečka, to je vypiju. Tak řeknete, je to jak? Vláčí Dešengeri, no, máte pravdu. Dešengeri. Ne Dešengi, ale Dešengeri. Ano. No a pak znám jednu jako strašně hnusnou romskou nadávku. A to mě, když jsem to říkal té Věře Bílé, tak mě řekla, že to je blbost. Ano. A vám to tady řeknu tady v úzkém rodinném kruhu s pár tisíc lidma. A to je, nemusíme to říkat česky, jo? Jenom jestli to pochopíte. Jasně. A to je Chazgala Karja Minč. Ještě jednou? Chazgala Karja Minč. Rozumíte tomu? Jo, to jsem rozuměl, ale něco bylo úplně blbost. Fakt? No a když bych vám chtěl ještě jako kor moc jako romsky ublížit, tak bych na vás zakřičel Chaltoráko. Víte, co to je Chaltoráko? No to nevím. Chaltu do Raklo, to jo. Ale Chaltoráko nevím. To... Co, vy jste za Roma? Nevím. Tak já vám budu dělat tlumočníka nakonec. Vy nevíte, co je Chaltoráko? Ne, to nevím. To je, aby tě rakovina sežrala. Chalto de raka. Tak. To je, aby tě rakovina. Já jsem si to zjednodušil asi. No, je to... No a teď je, paní Kodloště, vysvětlete několik věcí. Pak se vrátíme k těm bastardům. A hlavně za chvilku jdeme na dotazy lidí. Jo, všich je tady docela hodně. Já se teď dívám, to je moje oblíbená kratochvíle na YouTube. Ano. Na romský svatby. Zejména z východního Slovenska a tak, jo. Což je neuvěřitelná podívaná, ano. Protože stoly se prohýbají vším možným a vždycky je tam od začátku, jak ta nevěsta před domem se tančí, před kostelem se tančí, všude se tančí a nevím, jak to ti lidi vydrží fyzicky. Ano. A je tam takový bod programu, na který se vždycky těším, že mají prostě nějakou mísu a chodí ty lidi kamarádi a z rodin a hážou do toho prachy. A dokonce na YouTube je nějaká svatba, nevím, jak se jmenuje ta rodina, vybrali 1 000 000 korun. Co to je jako toto za zvyk? To se říká redová. Jako, že jo, jak? Taky. Redová. Redová. U nás se říká redová, jako, že, redová. Že bude redová, to znamená, že nevěsta si vezme červený šaty, jo. Ženich, já nevím, červenou košili. Nestačí fialová košile, že bychom udělali redovou? To tady obešel. Takhle to je jako u těch romáků. Je to povinnost, když přijdu na romskou svatbu, tam hodí nějaké... Jako není to povinný úplně, to jenom kdo chce, že jo, a je to většinou v tom širokým, jako, že je to v rodinném kruhu většinou, že jo, a zvou se známí tady to, lidi, co mají prachy, se zvou, jo, no to takže jo. To máte jistotu, že vám tam něco hodí, že jo. No ale viděl jsem tam třeba někdo hodí 1 000 eur, tak. No, jsou, tak a pak je tam druhá věc, která mě nejde do hlavy. Víte, čemu se říká kancelářská sponka? Takový ano, to? Ano. Tak oni kancelářskou sponkou na sebe napojou 100 eurovky, 5 000 a dávají to... Připínají to jako na ty šaty. Připínají to na té nevěstě na šaty. Zpravidla za ní pobíhá nějaký podržtaška a to, co spadne, ano. Tak jako schraňuje. Co toto je za zvyk to připínat na šaty? To je to samé, to je furt ta redová, že jo, a to je, buď se to dává, že to vybírají, anebo u nás je třeba v rodině, že se jde k mikrofonu, jo, a tam říká, já nevím, třeba nevím, Zdeněk Godla hodil, já nevím, 10 000, jo, řekne jméno toho člověka, kdokoliv co hodil, že jo. Tak u vás tam, v rodině? No, u nás je to v rodině, třeba v tom slovenském kruhu, ne, tady u nás v Čechách. No počkej, jo. Tak kdybyste mě teoreticky pozvali na nějakou rodinnou akci, tak kolik bych tak měl mít připravený, abych tak tam nebyl zavolán? To záleží na vás. To je jako dobrá vůle toho člověka, kolik tam dá. Já vím, jo. Ale já chci. Ale když tam vidíte, že tam třeba je nejmenší, já nevím, 5 000 jako nejmín, no tak určitě tam nedáte 1 000 korun, že jo? No ne, tak já vypadám jako cikánský baron, no, tak tam by se jako čekalo, tak já... Tam by tak... se čekalo těch 30, no. 30? Ježišmarja. Fakt? No, samozřejmě. No máte teď nejbližší... Já jsem teď byl zrovna na svatbě kamarádovi, Radek Kirvejk, má u tobě barbershop, a oni dokonce psali, že trumfnul v emolu, jako se svatbou, jo. Měl tam limuzíny, měl prostě nádhernou, fakt tradiční svatbu měl, jak má být prostě u nás u Romáku. A ten tam měl taky redovou,
a měl černý klobouk, červenou košili, jo, ten šátek, že jo, jeho nevěsta měla červený šaty a taky tam tancovali tady to a každý si ji bral a dávali peníze, že jo. Dávali peníze, buď to někdo připnul, nebo to někdo dal na ten tác, že jo, tam stál jeden s tácem a takhle nějak to dělali, že jo. No a teď si představte, že tam přijde filmová hvězda, všichni čekají, že ten Godla tam položí kilo, no, to jo. Kolik jste dal? Já myslím, že je 10, no. 10 jste deset vysázel. 10, no. Na dřevu. A pak jsem si taky kladl otázku, co na to Finančák. No nevím, to Finančák to asi nezajímá. To, nezajímá, ještě tak. A kdyby to zajímalo, jak řeknete, že to je diskriminace? To je dar, že jo. To se... No ale dar musíte zdanit. Jo. No jestli. No to nevím ani o tom tady to. No kdybyste náhodou od někoho dostal nějaký dar, pozor na to. Ty krás, to jsem nikdy nedělal tohle. Ne? Ne. Tak to neříkejte, to budeme zpátky. Toto pak vystříhneme, abyste nespomínal tady na rozhovor, jakože hned potom Xaverovi mě patal. Dar se, ty vado. No dar se, jasně, že se musí zdanit dar. Teď jste mě teda trošku dostal, ale... Takže já mu dám 10 000 a on to musí zdanit, nebo já to musím zdanit? On. Ty krás, to jenom... Musí odvést podle mě 15%. Tak já si myslím, že jsem asi odečetl daně nějaký. Jo, odečetl. Tak toto bychom nechali. Pojďme, ještě mám spoustu věcí, ale pojďme na dotazy. Taxikářka Jana píše, dobrý večer přátelé, zdravím pana Xavera a dnešního milého hosta. Máte tady faninky. Dobrý večer. Viktor tady píše, dobrý večer Xavere pan, a pan Godla zdraví nás z Chebu. To je tam u vás. Ano. Byl někdo z rodiny možná. Viktor Grossman, neříká vám to nic? Ne. Petr Tilman, dobrý večer všem Xaverovi i jeho hostu. Těším se na dnešní stream, díky. Josef Vytásek nám posílá 2 kila, protože mě má rád asi, nebo vás možná, ale posílá mě každopádně. Děkujeme. Dneska Josefové mají, no to bychom nezapomněli. Ano. Jasně, tak přejeme všechno nejlepší. Tak Eduardo Florissimo, jo. Zdravíčko pánové, hned na úvod musím říct, že se těším na účast pana Zdeňka na fackované proti řeporýskému Peťovi asi. Pane Zdeňku, držím vám pěsti, ať máte štěstí, přesnou ránu. Děkuji, občané České republiky, asi patří. Super. Co to je? No, máme teď 22. dubna tu fackovanou takovou show. Co, jak fackovanou? A tam jdu s tím starostou, no. Jako Velikonoce? Na facky, no. Velikonoce? Ne Velikonoce, prostě facky, no. Taková, já nevím, to přišlo sem z Ameriky a teď to tady poprvé v České republice a je to na té facky, jak se tam děláte ten práh a prostě jdete a na facky buď ho kolíte, anebo... Jako na tvář? Ano. A proč zrovna s panem Řeporýským? To nechápu. Protože potřebuje přes držku, že hodně lidí si to přeje. A vy jste ho vyzval, nebo on vás, nebo co? Ne, to nebylo o tom, jakože... No, asi myslím, že asi, že jo, on mě vyzval asi, no. No a co, když nevyhrajete takzvaně? Tak prohraju. A je to nějaký prachy nebo jsou to nějaký sásky? Nebo? No určitě asi jo. A to je sásky někde... asi budou taky samozřejmě. A to je někde v aréně nebo kde to je? Jo, je to v O2 Universe, nějak tak se to jmenuje. Tak. Takže pro veřejnost? Ano, ano. A to budete mít si představu nějaký ten boxerský oblek na sobě nebo? Ne, to asi ne. Takhle to... budete? Já si myslím, že asi ty nějakých ty jejich trička nebo co. Nebo naše trička, vůbec nevím, já tam jdu po první životě, jo, ale... No a na Pavlíka tady Řeporýského, co, jak se cítíte? Dobře, já se na to těším, až mu dám přes držku. No počkejte, ne, to říkáte jak zlé, ale co když dostanete spíš? No tak dostanu přes držku já. Někdo tak musí dostat, ne? Martin 666, zdraví pana Xavera a Zdeňka a Chomutováky. Tak teď vy jste takový jako... Vy jste Most nebo Chomutov? Chomutov. Chomutov. A to je to samý, ne? Jo, je to blízko, ten Most je blízko, vlastně 15 kilometrů. Takže... A Chánov je? Taky Most. To je u vás tam? No v tom Mostě to je. A bydlel jste tam někdy? Ne. Ne? Nebydlel. Protože to jsou takové legendy o tom Chánově, já jsem tam teda nikdy nebyl. Jo, oni kdysi to brali tak jako, že tam byl bordel a tohleto. Ale teď, když tam přijdete, tak je tam krásně, čisto, nový. Nový fasády mají, všechno. No Las Vegas to není asi. No Las Vegas to není, ale je to tam fakt jako lepší, než v té době, jako když se lidi dozvěděli o Chánově, že jo. Mm-hmm.
Tak Jaroslav Šikula, 5 euro. Dobrý večer, nejsem členem a máte v tomhle čase konkurenci, tak se vám omlouvám, nechápu, dobrý. A Georgis tady píše, dobrý večer, pane Godlo, moc jsem se těšil na tento stream, viděl jsem vás už v Cestě ven, ano, která se točila u nás v Ostravě. Ano. Jak se vám Ostrava líbila, držím vám palce do budoucna, zůstaňte hlavně svůj. Ano, Ostrava se mi hodně líbila, protože v Ostravě je krásně a dokonce se nám tam dobře natáčelo. Lidi jsou tam příjemní, takže super. A co je Cesta ven? To je můj první film, který jsem natočil. Byl jsem tam 5 natáčecích dnů s Petrem Václavem, kdy mě objevil právě, když jsem šel vracet lopaty. A my jsme se k tomu dostali. A prostě Cesta ven to bylo plný. No. A poprvé v životě jsem si vydělal 3000 za den, takže tak to bylo pro mě jako super. Úplně úspěch a jsem si říkal, no super. Ty a to už dneska neplatí, ne? A to už dneska neplatí, no. A je to tajný, kolik stojí váš natáčecí den? No zatím jo. No je to už přes 10? Je, to už je víc. Fakt? Hmm. To ani pan Vašut nemá. No to nevím, ale... Super. Tak Martina Lisa tady píše, posílá nám 6 Eček. Dobrý večer všem. Kilo posílá 7,1 Mareček. Pan Pipiš vás zdraví ze Švýcarska, jo? Tak zdravím. Ze Švýcarska, ne. Dobrý večer, pánové. Vadí Zdeňkovi oslovení cikán za mých mladých let. Nikdo nevěděl, kdo nebo co je Rom. Já rozlišuji jen dobrý člověk nebo hajzl. A je mi jedno, jestli je cigán nebo gadžo. A to píše pan Cimpr Campr. Tak. Přesně tak. Rom pro mě prakticky je novinka, takže já jsem pořád cigán, takže... Takže to víme, že vám to nevadí? To mi nevadí vůbec. A teď to gádžo. To se mi líbí. Prej je tak, gádžo je pro nás jakože prostě bílej. Gádžo. Není to urážka nebo tohle, jo? No, ale víte, co je urážka? To je taky moje znalost tady z toho prostředí. Když se romská dívka nebo žena, když si vezme bílýho muže, tak se uvnitř té romské komunity údajně říká, že se zgadžila. Ano. To je pravda. To záleží, kdo se podá, jestli ten manžel nebo ta žena. Že jo? Jestli ten gadžo, ten žena, když si vezme gadža a ten gadžo se podá k cigánu, že je cigánší, tak je cigán. A když ale je to opačné? Ona, ona ze sebe udělá gadži, tak jí budou všichni nadávat, že máš gadži? Ty jsi gadži. Ty se zgadžila? A jak se to pozná? No, že si hraje už na něco jiného, než byla. Tak si to pozná. No třeba byla, já nevím, že Romka je třeba, já nevím, chudá, nebo takhle, jo, nemá nic tohleto a teď žije... Chudá? Chudá, nebo třeba, se podívejte na YouTube. Nemá peníze, nebo podívejte. Tohle, například, jo, že jo. A teď si vezme nějakýho gáža, který má prachy a ona už není taková, jako byla předtím, že byla, že by se rozdala pro všechny a tohle, a teď už taková není, už je prostě, že... Má gádža, má prachy, tady to už je, má nos nahoru, takže to už je taková zgádžovaná cigánka. Zgádžená. Tak, zgádžená. Zgádžovaná. To mi ještě vysvětlete, pane Godlo, to taky věc, které úplně nerozumím. A někdy vidíte stejně jako ty bílí lidi, ale ty Romy, jako, jak vy říkáte, chudobný a tak. Na ulici, já nevím co všechno, v těch různých getech, ale někdy zase třeba na těch romských svatbách vidíte ty řetězy, zlatý prsteny, velký limuzíny, dlouhý, že takový se a životě... A to je většinou u olaských cigánů tohleto, zlato a tohleto, to je většinou u olaských cigánů. A to vy nejste olašský? Ne, já nejsem olašský. Normální, čistokrevný cigán. Tak přesně, no. A čím to je? Že oni jsou jako bohatí. Oni jsou strašně hodně na zlato, oni to mají jakoby už jakoby předpovězený nebo co, já nevím. Oni mají, tak například, že je Vajda, on má plno zlata, tady to řetězí, to jsou, já nevím, kila, jo, co má na sobě. A on třeba jeho syn, nebo jeho dcera se má vdát, tak oni dostávají věna. Trošku se nám netočte na kameru. Oni dostávají věna, takže jako třeba, že jsou, že buď zlatem se platí, nebo já nevím, 200 tisíc dostanou, nebo prostě něco, takový ty věna, no, a oni už mají slíbený jako to manželství dopředu, už když se narodí, jo, takže mají slíbený to manželství.
tak je to u nich. No ale někde není. Se ten majetek, to bohatství, jako bere, ne? Nebo no to by mě taky zajímalo, kdy tam berou. No jsou oni šikovnější, no, pracovitější, nebo... Já nevím, oni v tom umějí chodit, oni umějí prodávat, oni umějí, já nevím, co všechno dělají. Oni se hlavně živí muzikou a tady to, že jsou to zpěvem, jo. Jako je třeba dneska ten Ricardo, jo, ten jsou, to musí, ty žijou v Německu, jim se říká synty. Jsou syntizgáni, takže to jsou taky olasky, ale synty, jakože. Takže oni mají, oni... To je jako takový jako druh, jakoby, ten jako, ne druh, jak to říct, jako synty je speciální skupina, nebo... No, jsou to Romové, jakože, ale jsou to olasky Romové. To jsou taky a to olasky. Jsou, že žijou třeba v cizím státě. Takže synty, jako syntové. No a jsou ty party jako kámoši, jako řekněme normální Rom a ten olešský Rom, je to? Jo, když spolu vycházejí, tak my si většinou jakoby rozumíme, že oni i když mají trošku rozlišnější a protahujou to, tak i tak jim rozumíme. Co protahujou? Jako... No, ty slova, že jo? Jo, jako v romštině. No, no, no. No, no ale já jsem teď nemyslel, jestli si rozumí jako jazykově, ale si rozumí lidsky. Lidsky určitě, když se znají, třeba jsou z jedné vesnice nebo z jiného města. No ale jeden je chudej a jeden je to nevadí. Obrovský bohatý. To nevadí. To... Pořád spolu, když ty spolu vychází, tak jsou pořád v pohodě. No. A to je dobrý. Je? No a počkej, tak ještě za chvilku ještě dotazy. Super host, píše Marian Mihalo, to je ze Slovenska. Prajem mu veľa skvelých filmov. Chcete to přeložit do češtiny? Rozumím tomu. Rozumím tomu. Rozumím tomu. Děkuju moc. Tak Vlastimil nám tady píše, oba vás srdečně zdravím. U nás na Jižní Moravě se na svatbě vybíralo do Střevíčku. No tam se nic nevěde do Střevíčku, ne? Jak chcete vybrat melouna do Střevíčku? Se divím, že to Xaver neznám, to se fakt neznám, na tož do Střevíčku. Ale možná je to jen na té Jižní Moravě. Zdeňkovi přejí pádnou ruku, to myslí asi na ten, na tu fackovačku. Na to red face, no. Tak bylo by taky fajn, píše, jo, chcete nějak reagovat, jo? Povídejte. Že jsem poděkoval. Jo. Mi přeje pádnou ruku. Jiřka Jiřina s Kylem píše, bylo by fajn, kdyby se do té soutěže fackovaná přihlásila celá pětikoalice. Kdo by pak byl váš favorit? Asi Fiala. Nemáte rád Fialu? Tak většina lidí ho nemají rádi, tak asi... No tak většina lidí, ale vy jste tady, tak... Tak všechny by tam mohli být, že jo, to pětikoalice. A trošku poznají. Baví vás to, tady ten veřejný svět a politika a ty věci okolo? Ne, to mě nebaví. Já jsem do politiky vůbec na to, ale... A sledujete to třeba zprávy, nebo no, jaký tak... projdou zákony, kde a tak? Jo, tak někdy se podívám, že jo, když třeba je tam něco zajímavého, tak si to i doma přetočím, když nejsem doma, tak chci si to poslechnout, ty zprávy, tak jako se na to podívám, že jo. A... Za chvíli jdeme na další dotazy. Povyprávějte mě tu vaši epizodu s tím tanečním. Extempore. Stardance? Víte, že jsem se strašně podivil tomu, že jste do té taneční soutěže šel? No, já jsem se taky divil, protože já jsem to asi nepochopil, tu nabídku. Jo, protože mi volala tenkrát moje agentka Wendy Fenslová a říká mi, hele Zdenku, chtějí tě do prestižní soutěže, jakože to je hodně jako známá soutěž, tohleto, Stardance. No, tak jediný, co jsem pochopil, je to dance, že jo. A říkám, jako tancovat? A ona říká, no. Že jako nějaký tanec, že tam bude tancovat. A říkám, no super, tak já jsem to pochopil tak, že jeden tanec, že zatancuju, že mi naučí ta Tereza Prucková ten tanec a že to zatančíme a dobrý. Takhle jsem to pochopil, jo. A pak jsem tam přišel a chodil jsem na ty tréninky a říkám, ty krásu, my se tady učíme už třetí tanec. A strašně mě bolely nohy, jo. Od těch botek, ještě těch tanečních botek, co jsme dostali, tam byly ty vysoký, že jo. A ty trošku nižší, že jo, ale to byly takový boty, že vás fakt jako, to bylo strašný, jako, jsem litoval všechny ženy na světě, co existují, co nesejí ty podpadky v tu chvíli. Říkal jsem si, aha, takže takhle vytrpíte. Já jsem si šel lehnout a normálně ty nohy mi takhle skákaly, sami od sebe. Říkám, co to je? To není a to bylo tím, jak ona mi furt říkala, pata, špička, jak jsme se před tím zrcadlem učili a já jsem tam viděl tu svoji postavu, no, to bylo strašný. Já jsem si říkal, ty Terezo, já jsem se na ní otočil, říkám, jsi si jistá, že to se mnou chceš tancovat, že to zvládnu?
A ona jo, protože ten začátek byl takový úplně nezajímavý. Ty kroky a tohle, říkám, kam to chodíme, sem, tam, tady, tohle. A tu čaču, co mi učila, a to tlesknutí a tady to, říkám, no co to je? Vůbec jsem to nechápal, ty tance jsem neznal, Romák takový tance v životě netancuje, že jo, no možná teď, tady v té době, ty mladý, že jo. Ale v mojí době to vůbec neexistovalo, taneční nebo tohle. No já jsem, možná jo, já jsem tam asi nikdy nechodil, jo. No ale pak jsem si oblíbil takový ten jeden tanec, ten vals, waltz. Waltz? Waltz, že jo. A to mě jediný bavilo. No. My jsme měli takovou hezkou takovou písničku, nevím, jak se jmenovala, bylo to krásný. To se mi líbilo, protože jsem si říkal, to je takový elegantní, nikde nesaškuje. Učila mě to držení, jo, a vždycky mi řekla, když máte mi ty ruce úplně rovně, ona vždycky říkala, vyrovni tu ruku, zvedni tu ruku. A ona, když mi to zvedala sama, tak ona už fakt nemohla, ta holka se jako nadřela mi jako zvedat tu ruku, že jo. Tak on mi říkala, ty ruce, že to. No, umíte to do dneška? No ten váz, jo. Podivu ten váz, jako fakt, jo. Ale měl jsem tam Slow Fox. První jsme měli Čaču, jo. Čača, to je malý. To bylo strašný, já jsem to odchodil. Úplně jsem to odflak, jo. Až jsem mi potom litoval, tak jsem jí slíbil, že ten druhý tanec, jako že se budu fakt snažit, že do toho dám všechno. Až potom mi to uvěřila, tak pak jsme točili, pak jsme tančili ten Slow Fox, tak už to bylo takový lepší, jo. A pak jsme šli tančit ten Waltz. A to mě pochválila celá porota, co tam byli. Mi řekli, no konečně, Genzer mi řekl, Gordla tančí. Takže jsem byl takový poctěný a říkám, no super. Bylo takový hezký, dojemný to bylo, no. No, kdo tím prošel, s kým jsem kdy mluvil, tak každý říká, že především Dřina. Dřina moc. Že to je fakt jak v Uranových dolech. Nebo na stavbě u vás možná. Řekněte mi to, neměl jste chuť to jako zabalit? Třeba? Jo, měl, hodněkrát. Já jsem dokonce jednou tam prohlásil a nevěděl, to jsem si neuvědomil. A tam zrovna byla Tereza Plucková. Že už aby to skončilo, že budu rád, když mě vyhodějí. No a pak mi řekli holky, co tam tančili a kamarádi, že jsem to neměl říkat před ní, že oni se snaží ty holky jako nás to naučit a chtějí se dostat dál, takže oni se snaží vyhrát. I když to tak nevypadá, tak se snaží jakoby vyhrát. No ale nakonec jste vydržel až do čtvrtého kola. Ano, koupil jsem jí kytku, omluvil jsem se jí a řekl jsem, že prostě je to nám všechno. Takže to bylo takový hezký, no. A nakonec jsem to nevzdal a šel jsem, pokračoval jsem dál, ale v duchu jsem si říkal, bože, už to skončí. No ale... A já jsem věděl, že to skončí, přesně jsem to věděl. Já jsem to říkal i Tereze, protože ona pak vymyslela tanec, jak se to jmenovalo ten tanec? Ne. Čuča, čača. Ne. Takový ten... Takový ten? Tak to opravdu neumím. Ty krásně. Pasodoble třeba. Pasodoble, ano. Pasodoble vymyslela. A říkám, a to je dobrý, a tady skončím. No to, ona mi řekla, že musí být vidět boky. Říkám, vidíš nějaký boky, ty vado, jsem se takhle postavil. Říkám, vidíš tu postavu? Říkám, já to musím mít postavu, jako má třeba tady Honza Cina. Oni měli taky to pasodouble, ale mu to šlo krásně, že ho taky vyhrál. Ale já jsem se tam postavil, to vůbec nebylo vidět. Jakože. A já, mě to zajímá, jestli v tom úplném začátku, jestli vy jste do té soutěže nastupoval s tím, že vyhrajete. Že... Ne, to vůbec. Vůbec. Já jsem věděl, že nemůžu v životě vyhrát. Jo, takže v tomhle jsem si věřil, jako, protože to mi nikdo nepřesvědčil, že jako já vyhraju, v tomhle tom ne. Ale když mi půjčili tu flešku a viděl jsem to, jak to má být, co to je za soutěž, tak jsem se zhrozal, že jsem chtěl skončit. Řekl jsem, tohle já v životě nemůžu dokázat. No a pak mi přesvědčila ta Tereska právě, ona říká, Zdenku, byl tady Mirek Hanuš, byl tady ten slandy, nevím, jak se jmenuje, Pavlásek, jo. Pavlásek a prostě to tady odchodil a vydržel to. A ty to taky vydržíš. Nemusíme vyhrát, ale snaž se, dej do toho prostě všechno. Tak tím, no, tím je přesvědčila. No. Šel bys do toho znovu? Ne. Ne, už. Nešel. Nešel. Ještě, než se tady vrhnu na další dotazy, pojďme se ještě vrátit k těm bastardům, protože to je teď, tím žijete, ne? To teď ano. Je v kinech a jezdíte. Řekněte mi, to, co bylo v těch předchozích dílech, jak tam ty romský děcka jako byly sprostý a takový jako všechno. Je to skutečný život? No, já bych řekl, že v té době, protože mi to připomínalo moji dobu, že když jsem chodil do školy já, a taky jsme byli drzí tohleto, ale tohle jsme si v životě jako nedovolili třeba. A byli jsme, jako, že já jsem byl parchant, jako to můžu přiznat.
Ale jako takovýhle hlášky, jako tam byly, my jsme ve škole neměli, možná, že jsme je v té době ani neznali. Jo, co tam, co teďkom tyhle ty děti tam říkali, ale já jsem pak pochopil, když jsem se s nima bavil, s těma dětma, pak jsem pochopil, že oni fakt takový ty děti byli. Že fakt takový jsou, že to mají v sobě prostě a že jsou takový, oni se taky baví i mimo záznamy, že jo, mimo natáčení, že jo, takovýhle hlášky pouštěli, říkám, ty krásu. A čím to je, pane Gordlo, teda? Nevím. Je to optický klam a ve skutečnosti to je tak, že prostě každý to děcko, ať je bílý nebo černý, dneska děcko, nebo ty mladí jsou dneska odvázanější, drzejší, než jste byli vy nebo my třeba, protože my jsme tak jedna generace, vy jste 75. ročník. Ano, ano. V květnu někde, ne? Ano, ano. V květnu. Tak to je podobný, já jsem o něco málo starší. A nebo je to u těch, nebo je to problém té romské komunity? Ne, ono to je spíš taková frajeřina jako u nich. Jo, oni si myslí, že čím vulgárnější hlášku řeknou, tak jsou vtipnější. No to teďkom je, tak teď je to v takovým tom trendu, jo, že prostě mezi těma Romákama a tady ty bobrťáci, co jsou, tak prostě takhle mluví. Jo, ale doma si to třeba nedovolí. Doma si to nedovolí, protože třeba rodiče by je vypráskali, nebo by jim řekli, ale tady to, no, jo. Já mám taky dva syny, jo, jednomu je 22, jednomu je 21, ale v životě by si tohle nedovolili doma takhle přede mnou něco takového říct, nebo před mámou, že jo, před mojí manželkou. Že tam máme ještě dceru, že jo, tak byste to... Já bych to hned slatoval, jako, že jo. Co byste to? Hned slatoval, jako. Slatoval? No. Co to je? No, bych to vylátal, jako, že tak, jo, že... Jo. Nebo byste to zgadžil? No tak, přesně. Ne, ne já vím, jakou jsem měl výchovu já a vím, že třeba, i když jsem dostal od táty, dostával jako často, že to nějak nepomohl tomu nějak. S tím jsem se dostal do toho kriminálu. Jo. Vím, že to nepomáhá tohleto. Takže já mezi synama jsem si udělal takovou dohodu, když už byli menší a vždycky jsem jim řekl, když něco provedeš a přijdeš domů a řekneš mi to ty sám, že si něco proved, vždycky to spolu probereme, nějak to vyřešíme, ale nedostaneš. Ale jak mi to přijde někdo říct, že tě přitáhne za uši nebo takhle, tak ti zpráskám, že tě máma nepozná. A oni to děti vzali prostě už v té době, to vzali ty moje kluci a vždycky, když kluk přišel, bylo mu 8 let a říká mi, táto, já jsem normálně takhle kouřil. Řekl mi to, že jo. Tak já ho nezbyl, já jsem se zrozil, že jo, a říkal jsem si, nikdy v životě už tady to nedělej. Říkám, že když to budeš dělat, tak ti to bude stát hodně peněz a budeš nemocnej, nebudeš mít plíce a nebudeš moc dýchat. A jestli chceš sportovat, běhat a tohleto, tak říkám, tak to v životě nedělej. On přesto, on to nikdy nedělal už. Až 18 si zase zapálil a zase přišel za mnou v 18 letech a řekl mi, táto, já jsem začal kouřit. Takže vlastně podle vaší logiky nebo toho vašeho systému žádný trest, nic, to jste přijal, když... Tak. Přiznání polehčující okolnost. Tak, no. Protože kdyby ho mlátil, kdyby on mi přišel říct pravdu, a já jsem mu slíbil, že když mi řekne pravdu, že ho nezbiju, a já bych ho zbil, tak už by mi pak nepřišel říct žádnou pravdu. Že jo, protože už by mi nevěřil. Ty jsi mi slíbil, že mě nezbiješ a zbil si mě. Takže i třeba oni třeba šli u nás do zoologické zahrady s nějakou partou dětí a házali tam lavičky po lachtanech. Jo. Takže sebrali policajti, všechny ty barchanti, to jim bylo asi 9, tam tomu 10, jemu 9, jo. A tak já jsem si byl vyzvednout na policajt. Já čekám, ty barže nejsou, říkám, úplně jsem se hrozil. Říkám, jestli se něco nestalo, nikdy v životě tohle neudělali, že by nepřišli na oběd nebo tak. Vůbec nic. Tak jsem čekal do 5 hodin, ani v 5 hodin nepřišli. Říkám, tak to je moc. No a pak mi říkali tam na tom sídlišti, co nás znali, ale viděl jsem tvýho kluka, vezli je policajti. No tak jsem volal na všechny stanice policajtů. Tam mi řekli, že jsou v Chomutově, tak jsem tam šel a oni tam seděli, že jo. No, a ještě z těch videí, jak jsem se díval na ty romské svatby, je jako patrný, že vlastně Romové, chcete-li cikáni, jedno, mají jako specifický vztah k dětem. Všude plno dětí a děti, kteří můžou všechno, tam je vidět, že prostě děti jako... Ale tak si říkám, že oni vlastně Romové mají moc hezký vztah k dětem. A jsou různý etnika na světě. Mě to někdo vyprávěl, že v málo které
zemí arabského světa existuje něco, čemu se říká u nás dětský domovy. Jo, že tam to prostě není, že se rodina vždycky postará o dítě. A toto ti Romové nemají, podle mě. Protože s těma dětskýma domovama u nás to podobným jako s těma kriminálama, že tam vidíte spoustu. Tak v čem je ten rozdíl? No tak třeba je v tom, že třeba, já nevím, oni třeba ženská má děti, tohleto, a má nahovno manžela třeba, že toho zavřou, nebo ona na něj čeká, on se vrátí a za měsíc ho zavřou zase. Takže už ta trpělivost si přeteče, tak a ona to nezvládá třeba, nemá kam jít dneska v té době, já to znám, tam u nás na Ústeckém kraji je bída, jako, že jo, práce není tohle. A teď je ženská, která prostě je na to sama, má děti, tady to, které jsou ještě problémový, že jo, takže to nezvládá. Takže co ona udělá? Tak je ona je nedá do ústavu, jo, ona udělá všechno pro to, aby ty děti měla doma, ale v té školy, jo, už je hlídají ty děti, takže sociálky tohleto jdou po ní. Prásk, oni vidí to sociálka, že ona na to nemá, že nemůže uživit, že za oni nemůže postarat, tak je seberou. No ale já právě mluvím trošku o něčem jiným, protože ty třeba v těch některých zemích je to tak, že se vždycky postará zbytek té rodiny, i ta širší rodina. A to teda Romové u nás zjevně v sobě nemají. Asi ne. Tak vzal byste si třeba domů děti nějakých příbuzných? Vzal bych si třeba, já mám jenom segry, aby si určitě vzal segry děti, určitě bych je nenechal padnout. Nenechal byste je? Ne, nikdy. Ani segru bych nenechal padnout, takže a mě, u nás je to zase takhle. Mě byste si jaký vzal domů, kdybych to měl. Tak, tady ještě Georgi spíše, zdravím ještě, mám romského kamaráda, má dva tituly inženýr a nyní dělá doktorát. V první třídě ho učitelka nechala propadnout a žádala pro něj zvláštní školu. Jeho rodiče to nedovolili. To je taky cesta ven, píše. Ano. Co říkáte, ano? To je taky cesta ven. No. Že prostě nenechá, ty rodiče nedopustili to, co třeba v mojí době. Já jsem chodil, nastoupil do první třídy, do základky, to bylo za komunistů, že jo, ale v druhé třídě už jsem byl v zvláštní škole, automaticky. To už dělávali automaticky. I když věděli, že jste trošku slabší, tak hned vás šupli do zvláštní školy. Takže já jsem neměl tu šanci. Ale dneska ta šance je, dneska si ty rodiče postaví tohle a prostě nenechají to dítě rád do zvláštní školy. A to je super. Lenka nám tady píše, přijeďte si ty děti poslechnout, jak mluví do Ostravy. Jak? Ještě jednou? Lenka píše, jo, tady. Přijeďte si ty děti poslechnout, jak mluví do Ostravy. Tak to je ten sever, že jo? A Víťo Nadaňský 5Eček píše a posílá, zdravím pana Godlu, chcem se spýtať, či má slovenské koreně, lebo priezvisko znie zo Spiša asi. A jeho herectvo ma velmi bavilo, hlavně v Mostě. Kořeny slovenské má táta, protože táta se narodil v Prešově a matka v Českém Krumlově, takže jenom po tátovi. Slovenský kořený, takže východ. Takže vám to funguje? Ano. No a teď tady vás chválí za to herectvo a tak, hlavně jo, v Mostě. Děkuju moc. Tak ten Most pro vás, to byla zlomová věc, ne? Ano, to Most nás prakticky, po tom, co mě objevil Petr Václav, tak mě oslovil Jan Brušinovský, s tím, že viděl film od Petra Václava a ten se jmenoval Nikdy nejsme sami, protože jsem tam měl postelovou akci s Lenkou Vlasákovou. A jemu se to líbilo, protože v tom Mostě měl právě tu postelovou akci s Erikou, že jo. Takže se mu to líbilo a oslovil mě, takže tím jsem se dostal do Mostu a ten Most nás vystřelil jako na světlo, takže jo. Jaromír Vrána tady píše, a ptá se, dobrý večer Zdeňku, co přesně se stalo před volbami, že jste náhle musel odstoupit z kandidátky, jaké jsou vaše preference nyní? No, byl to takový ten meeting, nebo co to bylo, dětský den, a já jsem tam, já jsem na tom dětským dnu byl se svýma dětma, že jo, tady to s kamarádama, a vedle mě foukaly balonky SPD a nějaká paní nás vyfotila. Takže tím to začalo. A pak jsem se setkal s nějakým panem v
Foldina, nebo jak to jmenuje, Foldin. A ten byl právě z SPD. Mm-hmm. Tam nás taky vyfotili a tím to bylo takhle, takže tak jsem z toho odstoupil. Měl jsem kandidovat pro Chomutov. Jmenovalo se to pro Chomutov. Tak jestli vám teď rozumím, tak vy jste odstoupil proto, že vás začali spojovat s SPD. Ano, ano. A to vám jako vadí? To mi vadilo, no. Jo. Proč? No, protože každý mi říká, ale SPD jako to ne vůbec. Mm-hmm. Jako, agentka mi to řekla a všichni, tak říkám, jo. To jako. Jaké jsou vaše preference nyní, ještě pan Vrána se ptá. Nyní? Tak já pokračuju dál. No on myslí asi ty politický. Ne, do politiky vůbec já nikdy v životě už ne. Ani do zastupitelstva? Ani do zastupitelstva, nikdy už ne. S politikou nechci mít nikdy nic. A cože, najednou jste tak jako? No protože člověk nikdy, když tomu nerozumí člověk, ty politice, tak se do toho nemá srát, že jo? Asi tak nějak. No oni tomu taky nerozumějí. No, ale tohle bylo takový, že jsem se do toho fakt navez, ani se nevěděl jak, že jo? Bylo to pojď kandidovat do Chomutov pro, tady to, a pak z toho vyšlo SPD, takže to vůbec jako to. Tak, ještě tady píše ten Vítěl. Most bol super a můj otec a sestra se narodili v Prešové. Pan Godla má fest talent a praje mu len to nejlepší. Nech se vám darí Bachtalo. Darí Bachtalo, co to je? Co je Bachtalo? Jako šťastný člověk, bez štěstí. Jako, to je z romštiny. Z romštiny. Bachtalo. Ale z Bachtalo, děkujem. Ale z Bachtalo. No pojďme ještě, pane Godlo, teď na závěr pozvat jednou na ty bastardy, protože to je teď jako... Ano. Proč by na to lidi měli jít? Protože, hlavně proto, že tam hraju já. A ne, právě proto, že se fakt pobavíte. Jestli se vám líbil Most, nebo jestli se vám na Slovensku líbil Invalid, nebo Villa Lucia, přijďte se podívat i na bastardy, protože fakt se zasmějete. Je to komedie. Je to fakt komedie. No a můžete jenom nastínit jednou větou, jako v čem ten příběh, vlastně kdo ty bastardy viděl, tak v čem to pokračuje? A pokračuje to v tom, že Majera propouští z věznice po 10 letech. Majer je Magnusek. Magnusek, Tomáš Magnusek. To asi víte, ne? Takže Tomáš Magnusek je propuštěn z věznice po 10 letech. A já jsem jeho kamarád ze školy, když se známe už dlouhá léta, a potřebuji, aby se otevřela škola, protože zrušili za tu dobu, co on seděl, zrušili ty školy, zrušili zvláštní školy a naše děti to nezvládali, protože je dali do základky. Takže a naše děti jsou pomalejší a nezvládali to. Byly tam rasové nenávisti a tady to, takže jsem chtěl, aby se otevřela ta zvláštní škola a potřeboval jsem od něj pomoc, tak jsem si ho vzal k sobě domů. A takhle to pokračuje. A něco se z toho prostě vyvine, tak, no? Něco se z toho vyvine. A celé to skýtá nějaké komické situace. Tak, přesně tak. Takže vy se tam stanete parťákem Tomášem. Já na to snad půjdu do kina. Já bych to doporučoval. No nebo počkat, až to bude v televizi, nebo mám jít do kina, myslíte? To... Koupit si vstupenku a... Je to na vás. Tak pane Godlo. Ale doporučuju, fakt běžte se na to podívat. Hodinka utekla. Podívejte se, jakou dostanete krásnou tašku. No super. To je speciální materiál, jo, to není jen tak. Jo, aha. To je pravý krokodýlí Vixlajvant. Ty krásu, tam budou si peníze v tom. No, tam se vleze hodně. Dostanete od našeho partnera Grand Café kafičko. Kafičko, super. Si dáte do mašiny. Mám rád. Máte rád? Mám rád. Kdo ne? Děkuju. Pozor, k snídani zítra manérky. Výborně. Jsou platky, geniální. Jsou. Si pošmáknete. Děkuju. Ale pozor, pane Godlo, od našeho dalšího partnera reklamního pletemesi.cz ty krása. Dostanete vlnu a toto je, super. Toto by mělo být tak na jeden svetr. Tak manželka plete, tak asi. Plete? Tak mi uplete svetr. Sice bude jednobarevný. Nevadí. Ale jako barvička hezká, ne? To je olivová, bych řekl. Je pěkná. A to si odnesete všechno. Dobrý materiál, děkuju moc. A v klidu ještě dokuřte, ať není žádný stres. Jo. Já poděkuju našim divákům za to, že s náma byli. Přátelé, Xaver jede, pokračuje, už se to blíží, jsme téměř u cíle, takže xaverjede.cz.
A zítra paní Stoniková, jo, to znáte, v úterý přísně tajné, ve středu Petr Holec, v pátek já a v neděli vždycky s hostem. Pane Godlo, díky za to, že jste přišel, těším se na příště filmu Bastardi držím palce. Děkuju. Protože zatím teda, kdo to viděl, tak to chválil. Ano. Hlavně vy. Ano, přesně. Ale i teda lidi, co na tom byli v kině, tak prý to je dobrý a navíc já tak nějak z principu fandím Tomášovi, Agnuskovi. Tomáš je super. Super, že? Je. Je s ním sranda někdy. Je. Někdy na sere, ale dobrý. Těším se na příště, mějte se. Mějte se taky lidi. Poslední dvě slova, dobrou noc. Dobrou noc.